Nejchudší země světa se nacházejí převážně v Africe. V dnešním videu vám ukážeme státy, kde místní měna má tak nízkou hodnotu, že se musí tisknout bankovky s více než 15 nulami. V jakých zemích zaplatíte za jedno jablko i několik milionů a kde je nejrozšířenějším zdrojem obživy pirátství? To vše vám postupně odhalíme. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo. Somálsko. Somálsko je v současnosti zhroucený stát a existuje pouze formálně, protože nemá uznávanou vládu. Kvůli občanské válce, která vypukla v roce 1991, má i totálně zdecimované zemědělství. Asi 60% obyvatel není trvale usazeno a žijí kočovným životem. Země patří mezi nejchudší státy světa. Jediné, co přináší skutečné peníze, je pirátství. Mladí muži touží být piráty, protože velké společnosti docela dobře platí. Za unesenou loď vyplácí výkupné od 1 do 20 milionů dolarů, ale za ropný tanker třeba i 100 milionů dolarů. Obyvatelé Somálska vnímají piráty kladně, jelikož z jejich profitů mají užitek celé vesnice. Gengy pak pořizují věci, jako například generátory. A tak je ve vesnici elektrický proud po celý den, což byl donedávna pro většinu obyvatel nedosažitelný luxus. Čtvrté místo. Burundi. Burundi, oficiálně Burundská republika, je stát ve střední Africe. Je to velmi málo rozvinutý zemědělský stát, který je do značné míry závislý na zahraniční pomoci. Více jak 50% obyvatel žije pod hranicí chudoby. Za hrubým domácím produktem 951 dolarů na osobu za rok stojí pouze export kávy. Na ničem jiném totiž ekonomika země, neustále zmítané kmenovými válkami, nemocemi a hladomorem, nestojí. Velkým problémem pro zemi stále zůstává také velký počet lidí nakažených virem HIV. Třetí místo. Libérie. Libérie vznikla již v roce 1847, kdy byla založena osvobozenými africkými otroky, kteří se sem vrátili z USA. Od roku 1989 byla dějištěm dvou občanských válek, které vyhnaly ze svých domovů několik set tisíc obyvatel a zdevastovaly ekonomiku země. Hospodářství i samotná společnost tak zůstává silně poznamenaná. Skoro 90% obyvatel si musí vystačit jen v přepočtu s 20 korunami na den. Nejvíce peněz získává Libérie díky zemědělství. Nejvíce se zde pěstuje káva, rýže a kakao. Jsou zde také naleziště nerostných surovin, jako například diamanty, zlato a železná ruda. Mimochodem, takzvané krvavé diamanty pocházejí právě z Libérie. Druhé místo. Demokratická republika Kongo. Demokratická republika Kongo je dalším africkým státem v našem seznamu, který oplývá značným množstvím nerostných surovin. Podle rozlohy je Kongo druhý největší a zároveň čtvrtý nejlidnatější stát v Africe. Nachází se zde téměř polovina všech lesních porostů v Africe. Významné jsou naleziště diamantů, mědi, zlata, kobaltu či uranu. I přes toto obrovské nerostné bohatství se Demokratická republika Kongo potýká s velkými ekonomickými problémy. Ty způsobily jak režim prezidenta Mobuta, tak i nedávné války a Kongo se tak řadí mezi nejchudší země světa. Hospodářské problémy vyústily v hladomor, který měl spolu s nemocemi na svědomí až 3,8 milionů obětí. Průměrná délka života v Kongu se pohybuje v rozmezí 43 až 49 let, a dlouhodobou podvýživou trpí přes 40% obyvatel. První místo. Středoafrická republika. Středoafrická republika je nejméně rozvinutou zemí na světě. Hospodářský rozvoj brzdí konflikty mezi vládou a opozicí, nevzdělanost obyvatelstva, poloha země a nekvalitní dopravní systém. Jediným možným zdrojem příjmu je zde zemědělství. Zaměstnaní lidé pěstují převážně kukuřici, proso, banány a batáty.
Téměř 70% obyvatel zde žije za méně než 20 korun denně, což je stav extrémní chudoby. Středoafrická republika je proto podle našeho žebříčku nejchudší zemí světa. Děkujeme, že jste video sledovali až do konce. Pokud se vám dnešní díl líbil, určitě nezapomeňte dát like nebo nám napište komentář. Všechna naše videa seřazená do přehledných kategorií také naleznete na našem webu www.toptrending.cz. Přejeme hezký zbytek dne a brzy se vidíme u dalšího videa.